V Lovosicích převzali plakety profesora Jánského bez příspěvkový dárci krve. Ocenění různých hodnot podle počtu absolvovaných odběrů krve předával tradiční Český Červený kříž a zástupci města. Dneska tady předáme plakety za 120 odběrů, což je kříž 3. stupně, to je panu Procházkovi, pak předáme zlatý kříž 3. stupně panu Hrdličkovi, dále předáme 4 zlaté plakety profesora Jánského za 40 odběrů krve a 4 plakety za 20 odběrů krve a 4 dárci obdrží bronzovou plaketu za 10 odběrů krve. Převážně jsou to dárci z Lovosic a z přilehlého okolí. Dosáhnout úctyhodného počtu například 120 odběrů je v dnešní době snazší, protože je možné darovat i krevní plazmu. Ta plazma se může darovat častěji, ta i dvakrát do měsíce, tudíž dneska ty dárci můžou ten kříž získat dřív, to ocenění, než když darují jenom krev, že to můžou darovat maximálně 4x do roka muži a 3x do roka ženy. Takže opravdu ten počet 120 se dá buď dlouholetým darováním získat, anebo že darují plazmu a to můžou darovat i dvakrát do měsíce. Český Červený kříž ocenil dárce krve také na Litoměřicku a Roudnicku.